myslím si, že by bylo rozumné, kdyby nám pan doktor Matoušek nyní vysvětlil vlastně svůj záměr a toto některá základní data o svém podnikání. Já se ještě jednou představím pro těch, kteří mě neznají, když jsem tady na zastupitelstvu byl, ale došlo ke změně po volbách. Jmenuji se Vladimír Matoušek, jsem majitelem, jednatelem a zároveň ředitelem firmy RHG SRO, která provozuje nemocnici v Prostokách Prahy a nemocnici v Kralupech nad Vltavou. Nemocnice v Prostokách má 77 lůžek ošetřovatelské následné péče a 9 odborných ambulancí a nemocnice v Kralupech nad Vltavou má 132 lůžek ošetřovatelské následné péče a 16 odborných ambulancí, včetně rentgenu a následných služeb spojených s provozem nemocnice, to znamená stravovací provoz, oběma místnost laboratoře a tak dále. Přišel jsem požádat o podprodej uvedeného pozemku a to z důvodu, že máme zájem zde vybudovat zdravotně sociální dům, který by na cestě mezi Kralupama a Roztokama vyplnil mezeru v poskytování uvedené péče přímo tady v Lipčicích a v podstatě jsme zároveň využili jak personální, tak technické vybavení obou nemocnic k tomu, aby tento zdravotně sociální dům byl provozuschopný a dostupný. Pokud nám tento pozemek prodáte, okamžitě začneme dopracovávat studii, kterou jsme zaslali k nahlédnutí a kterou už máme celku promyšlené nějakým způsobem, aby se jednotlivé pokoje a koordinace této budově měly etablovat a začneme o tom určitě dělat, aby nás to běžně informovat, v jakém stádiu se ta příprava potom na rozsvědělnice by měla. To si takto zhruba stačí, jinak samozřejmě jsem připraven další otázka. Určitě máte nějakou konkrétnější představu. Mluvilo se o zdravotně, takhle, vy to specifikujete jako zdravotně sociální dům, my tady máme zdravotnické zařízení, různě v našich obecních rovnách bylo zmíněna LVMK nebo nemocnice, tak myslím si, že už v těch průběhu tří let jste asi dospěli k něčemu konkrétnějšímu. A pokud ano, tak jestli byste to mohli přiblížit. Tak určitě máme představu, že by tam mělo být 60 míst a teďka předběhnou specifikaci. A asi dám takový příklad, viděli jste, co se týká ze zdravotního pojištění, jakým způsobem je možné si předjednat nebo nepředjednat smlouvy dopředu a takovým základním vzorem je protonové centrum, kde dneska na zdravotních pojišťovnách na základě této zkušenosti nikdo dopředu nedá stanovisko k tomu, co s váma do budoucna nasmlouvají, pokud to nebude stát, nebude to splňovat všechny hygienické předpisy, které souvisejí právě s provozem zdravotnického nebo zdravotně sociálního domu a pak teď s váma budou jednat, co je možné nasmlouvat a co ne. Řeknu, to je realita, že nemůžu doložit, že prostě tam bude 60 lůžek nasmlouvaných LDN nebo jiného typu se zdravotníma pojišťovnami. Co je možné nasmlouvat okamžitě, tak je zvláštní ošetřovatelská péče, zvláštní zdravotní péče, která se týká starších lidí a je spojená s určitýma sociálníma službama, tam je u zdravotních pojišťoven smluvní volnost, protože je dávána v současné době zelená. A ostatní záležitosti podléhají nastavovacím procesům na zdravotních pojišťovnách právě až po splnění všech těch kritérií, včetně registrace u krajského zdravotního rady. My máme představu takovou, že pokud naplníme 60 lůžkama toto zařízení, tak se budeme takhle usilovat o některé zdravotní služby spojené s následnou ošetřovatelskou péčí s tím, že bychom požádali na to, že chceme navýšit kapacitu, kterou v současné době máme na obě zdravotnické zařízení a při nejhorším třeba uvolnili některé kapacity z jedné nebo z druhé nemocnice, protože se očekává stejně tlak v těch hygienických předpisech na zmenšování počtu pacientů v jednotlivých pokojích a tím pádem prostě nebudeme kapacitně v podstatě ani splňovat to, co současně máme naplněných v Kralupech nebo v Roztokách,
třeba tuška nebo štěrek, tak to budeme třeba moci bírat. A tady se jeví možnost, že bez ztráty smluvního vztahu s těma zdravotními pojišťovnami oni jsou schopni převést to regionu, který to tady na cestě je, převést to do jiné budovy v rámci jedné společnosti. Co se týká doplňkových služeb zdravotního rázu ambulantního, tak moje představa je, že tam uděláme takový dvě ambulance, které by byly k dispozici eventuálně k tomu, a když by byl zájem třeba i víc těch ambulancí, k tomu, aby se třeba soustředila ta péče v jednom zdravotnickém zařízení, ale to samozřejmě záleží na doktorech z terénu, aby měli zájem teda se přestěhovat do toho zařízení. My jsme schopni tam dát některé svoje odbornosti, které máme jak v rámci Kralu, tak Rostok samozřejmě ne asi každý den, ale podle toho, jaká bude spádovost a zájem o tyto služby, tak jak to máme třeba rozpokážené některé odbornosti, máme třeba 2 dny v týdnu nebo 3 dny v týdnu, podle toho, jak prostě ten zájem je. Určitě to bude zajíždět náš lékař, aby prostě zkontroloval ztráty pacientů, ať to bude taková služba nebo maková. Prostě když to bude nasmluvaný, bude tam pevná personální struktura, tak tam třeba ten doktor bude muset být trvale, ale říkám, záleží to na zdravotních pojišťovnách a